Dobrý den, vítejte na mobilizujeme.cz. Nacházíme se na stánku Sony na veletrhu IFA v Berlíně. To, co vidíte před sebou na monitorech, je mobilní telefon Sony Xperia Z1. Když se na něj podíváme na první pohled, se jedná o de facto téměř stejný kousek, jako je předchozí model Xperia Z. Je zde zachovaný i identický omnibalance design, který Sony právě na Z představilo. Co na tom telefonu zaujme na první pohled oproti Z, je to obrovský pokrok, je kvalita displeje. Ten displej disponuje stále stejnou hlubičkou 5 palců, stále stejným rozlišením Full HD, ale čím ten displej rozhodně nedisponoval u Xperia Z, je technologie Triluminos, která má na starosti právě zlepšení pozorovací úhlu displeje, zlepšení reprodukce barev a takhle za sebe, nevím, jestli to vidět na tom videu, musím říct, že opravdu ten rozdíl, ať ten telefon natočím, jak ho natočím, je obrovský oproti Xperia Z a tím pádem jedna z největších slabin tohoto přístroje byla v tomto modelu napravena. Čím ten telefon taktéž ještě zaujme, je samozřejmě fotoaparát, ten je zde rovnou 20-megapixelový, zpracování snímku má na starosti Bionic procesor, optika je použitá G-čková optika, kterou Sony používá u všech svých lepších přístrojů a světelnost je velmi dobrý 2-3, to znamená opět je to lepší světelnost na standardních fotoaparátech. Sony slibuje velký pokrok v kvalitě fotografií, to si tady na displeji jen tak asi neověříme, ale samozřejmě v rámci recenze, kterou rozhodně chystáme, se podíváme i na tuto disciplinu, jak se s ní Sony Xperia Z1 poradí. Další věc, která je na tomto modelu vylepšená, která ale už není takhle vidět, je použitá platforma, bavíme se zde o platformě Snapdragon 800 na velmi vysoké frekvenci 2,2 GHz a jako operační paměť je použitá 2 GB velká paměť. To znamená, Sony Xperia Z1 se stává s jedním z nejvýkonnějších zařízení vůbec na trhu a pravděpodobně uživatel tohoto telefonu nebude mít problém s výkonem ani do budoucna. Co naopak musím říct jako negativum na tom telefonu, ale to se bohužel samozřejmě snoubí s tím designem, je vysoká šance na to, že telefon 3x-4x vezmete do ruky a bude opravdu velmi zapaklaný. Já nevím, jestli to na tom videu je teďko vidět. Tomáš zkouší s tou kamerou různě otáčet, ale ten telefon jsme měli, je to zpátky možná tak minuta, byl vyleštěný od hostesky tady, 3x-4x jsem ho otočil v ruce a opravdu ten rozdíl v tom čistotě je znát, stačí se ho takhle párkrát dotknout a bohužel ty otisky tam jsou. Pokud se ještě podíváme na další věc, tak po stránce hardwareu bychom si ty hlavní rozdíly už řekli. Sony samozřejmě ten telefon vylepšil i po stránce softwarové a jedna z nich je fotoaparát, který kromě té kvality, která by tam měla být lepší, nově nabízí takovéto speciální 3D efekty. Já se přepnu na dinosaury, který by mohly být hezčí, řekněme. A pokud se podíváme, tak vlastně telefon nám do prostoru, která tady je do té tabule nebo do té desky, integrovalo různé 3D efekty, včetně příchozího dinosaura, který tam ohrožuje kolegy. A samozřejmě nebavíme se zde o nějaké pokročilé funkci, co se týká fotografování, ale rozhodně se bavíme o funkci, která může pobavit, která může rozveselit a ta fotografie samozřejmě potom vypadá trošičku jinak. Těch efektů je tam daleko víc, máte možnost si volit různou podmorskou hladinu a další, to se potom už podíváme potom samozřejmě v samotné recenzi. Jak jsem říkal, po hardwareové stránce jsme si ho popsali, po softwarové, kromě takovýchto pár vylepšení, kdy je foťák schopný integrovat do té scény různé 3D efekty, nebo dejme tomu pomocí Google dokáže analyzovat to, co zrovna fotíte, dejme tomu, vyfotíte Eiffelovku, dostanete o ní souhrnné informace a další věci, tak jinak se ten telefon na první pohled neliší, je tam pořád stejný launcher, stejně se to ovládá, stejně to vypadá. Na jednotlivý rozdíly, které by se tam mohly objevit, se podíváme, jak jsem řekl, u samotné recenzi. Tím pádem to by byl takový první pohled na Sony Xperia Z1. Pravděpodobně vše, já se s váma prozatím rozloučím a přeju vám hezký den.